Tak, hele, já jdu na procházku a natočím toto video, když nemám nebo nechci mít kapucu ani čepici, tak já takhle obleču bundu, ano, takhle se obleču bundu, jo, a teď se dívejte. A já nepotřebuju někdy tady pěkně takhle potom zapnu bundu a teď se dívejte, jak já nepotřebuju čepici ani kapucu, takhle udělám z mých vlasů, dívejte, krásný čepici, jo, podívejte, jak je to moderní. Je to krásný čepice, hřeje to. A to vymyslela Margita Stelíková. Mějte se hezky. Na shledanou.